dalšího dílu Bubble Fashion. Dneska vás vezmu na takovou stylovou akci, která se jmenuje Deklon, která je plná módy, líčení a účesů. Tak pojďte se mnou mrknout, co tady najdeme. Holky, ahoj. Ahoj. Já jsem oblečená vlastně celá od vás. Mám i baťůžek, tričko, i šperky. Jak byste popsali tuhle svoji kolekci? Naše kolekce je rozřezená do hlavně dvou barev. Jedná se především o jednoduché střihy, které většinou mají na sobě rafinovaný detail. A teď, jak je tvůj nejoblíbenější? Tak já určitě mám nejradši vlastně trika z našich limitovaných edicí, na kterých spolupracujeme s různými českými zahraničními umělci. A teď já vím, že vlastně celá kolekce je doplněná ještě o šperky, který vyrábíš. Z čeho to je? Šperky jsou z materiálu Korian, což je vlastně materiál, který se využívá na kuchyňské linky a koupelny. Tak já vám moc děkuju. Dnešní den je hlavně o návrhářkách. Já už vedle sebe mám holky veršatelky. Ahoj holky. Ahoj. Ahoj. Já se zeptám, jak vlastně vzniká vaše kolekce? My netvoříme úplně jakoby po kolekcích, že bychom dělali jaro, léto a potom podzim, zima. Máme některé produkty v nabídce stále už od doby, kdy jsme vznikli. A vy navrhujete spolu, hádáte se přitom? Nehádáme zatím vůbec. Jsme na trhu 3 roky, ještě nebyla ani jedna hádka. Tak doufám, že to tak i zůstane. Řekněte mi, jaký je váš nejoblíbenější kousek? Tyhle blůzky, které jsou vlastně spadlý. A tvůj? Já teďka miluji baby blue barvu, takže tahle kalhotová sukně určitě. Okay. Tak jo, tak vy jste se sladili i takhle při výběru. Tak já vám moc děkuju. Děkuji. Taky děkujem. Já vedle sebe mám Marušku a její značku Rodná roda. Ahoj Maru. Ahoj. Já koukám, že ty máš strašně krásné věci a jsou úplně jiný. Jak ta kolekce vznikla, jak ti to napadlo? A vím, že se to jmenuje I'm Folk, takže je to asi inspirovaný tímto. Padlo mě, že by bylo prostě skvělý ty folklorní prvky vlastně zakomponovat do současné módy. A myslím, že se nám to jako poměrně povedlo. Já bych hlavně upozornila na tuhle sukni, protože ta se mi hrozně líbí. No, můžete si to koupit, když se podíváte na www.rodnahrouda.cz. Hlášení na závěr, za náma je super plaga. Blog je z Boat Market. Zveme vás 29.5. na Cargo Galerii na náplavku, kde budeme prodávat zbytek, co jsme tady neprodali. Nebo je to hrozně velký, jeden velký mejdan a přivítáme léto. To je to trošku jako jiný market, bude tam hodně workshopů a myslíme si, že bys vám to mohlo všem strašně líbit. Tak doražte. We'll be right back.